Ahoj, já jsem Tome Rogers, zdravím vás všechny a rád bych vás pozval na tuto sobotu 24. ledna na akci, která se jmenuje Život je dar. Je to charitativní akce, která se uskuteční na podporu onkologického oddělení Baťovy nemocnice ve Zlíně, takže se tomu tak kolem zákeřné nemoci rakovina. Tato akce proběhne v celém Zlíně na několika místech. Ve Zlatém jablku bude program, v Musiclandu a v bloku 12 a tak dále, tak dále. Veškeré informace se dozvíte na Facebooku v události, která se jmenuje Život je dar, tam je to kompletně popsané. Já vystoupím na houseové stage v bloku 12, kde budu hrát s kolegama Milhausem, Tutou, Subgatem, Mondrou ze Studia 54 a tak dále, tak dále. Proč jsem se rozhodl vystoupit na této akci? Protože u nás doma je to aktuální téma. Nám bohužel minulý týden v úterý umřela teta, poměrně mladá, na rakovinu, takže víme, že je to zákeřná nemoc. A to nejmenší, co pro to můžu udělat, je to, že vystoupím bez nároku na honorář na této charitativní akci, tak jak všichni ostatní DJové, tak jak všichni ostatní umělci, kteří tam budou. A veškeré peníze, které se z tohohle vyberou, tak putují na transparentní účet onkologického oddělení Baťovy nemocnice ve Zlíně. Takže přijďte podpořit tuto sobotu, koupíte si lístek za 99 korun, dostanete pásku, na tu pásku vás pustí zadarmo na všechny ty akce, které se pořádají po Zlíně a podpoříte tím tu dobrou věc. Takže sobotu 24. ledna já budu hrát v bloku 12, těším se na vás. Čau.